Dáme si speciální rubriku Boje pravdy pro ty lži. V Epoch Times vyšel článek, který schrnuje to, jak Epoch Times měli potřebné zdroje, fakta stála na jejich straně a stejně byli označeni za konspirační médium a cenzurováni na sociálních sítích, zatímco média hlavního proudu, která šířila jasné vědomé lži, byla oceňována novinářskými cenami. Jedná se hlavně o New York Times a Washington Post. Mimochodem, jsou to dva zdroje, které nejčastěji používají redaktoři veřejnoprávní české televize i českého rozhlasu pro čerpání informací o dění ve Spojených státech amerických. Alespoň vidíte proč. Konkrétní kauza se týká tzv. Russia Gate. Jak bylo nyní úplně jasně prokázáno, celá kampaň která měla za úkol sesadit z prezidentské funkce tehdejšího prezidenta Spojených států Trumpa, byla založená na lžích demokratické strany, které vědomě šířily novináři právě zmíněných New York Times a Washington Post. Navíc na základě falešně vytvořených důkazů demokratické strany zpracovávala obvinění demokraty do značné míry ovládaná FBI. FBI totiž zahájila vyšetřování proti Trumpovi a jeho týmu ještě v době jeho kampaně v roce 2016 a to na základě stýlových spisů, prokazatelně ideově zaměřeného nedůvěryhodného výzkumného dokumentu americké demokratické strany. Přestože to bylo FBI, již známo, a novináři to zákonitě s minimálním vyhledáváním museli zjistit také, využili to fanoušci demokratické strany v letech 2017 až 2019 k neustálému mediálnímu a politickému očerňování Donalda Trumpa. Média šířila prokazatelné lži a dezinformace o údajné Trumpově spolupráci s Ruskou federací na svém zvolení, na což od začátku nebyl nikdy uveden žádný důkaz. Demokraté této dezinformační a lživé kampaně využili například ve volbách v roce 2018, kde nejspíše díky této lži a souboru konspiračních teorií zmátli americké voliče a vydělali desítky politických míst ve sněmovně reprezentantů. Vše vyvrcholilo v roce 2020 cenzurou případu Huntera Bidena. Všechna média, která štířila brutální konspirační teorie o společení republikánů s Putinem, nyní lživě šířila další konspirační teorie. Tentokrát je o tom, že informace o Hunterovi notebooku jsou ruskou dezinformací. A opět, nejen, že zmátli dost voličů, aby vyhráli, protože je již prokazatelné průzkumy, že kdyby o kauze Huntera Bidena viděla veřejnost, vyhrál by Donald Trump, ale také jsou naprosto prokázané nelegální zásahy do počítání hlasů při samotných prezidentských volbách. FBI mezi tím uznala, že vyšetřování spojení Trumpa a Ruska nikdy nemělo začít. Ale média, která tuto naprosto jasnou dezinformaci sdílela a skrze ně se tyto konspirace dostaly bez ověření i do českých veřejnoprávních médií a hlavně mezi americké voliče, dostala za své dezinformace a lži novinářské ceny. Na druhé straně média, jako například Epoch Times, která na tohle upozorňovala od začátku, byla cenzurována a označována za dezinformační. Takže takhle, přátelé, funguje ten boj proti takzvaným dezinformacím. Tohle není sport, tohle je špinavá hra, jako v džungli bez pravidel, kde nevyhrává ten lepší, ale ten utvanější a ten s vícero lidmi prolezlými v institucích. Pamatujte na tohle, až vám kdokoliv řekne, že máte věřit médiím hlavního proudu a ne nějakým jiným ze seznamu nepohodlných. Na tom seznamu totiž nejsou dezinformátoři, ale pouze ideoví nepřátelé, kteří mají mnohdy daleko častěji pravdu než ti, kteří ty seznamy vytváří. Děkuji vám za zhlednutí ukázky 30. politicky nekorektních zpráv roku 2023. Celé zprávy najdete dole v odkaze, který najdete v popisku. Abyste nové zprávy již nikdy nezmeškali, jděte na web inkorekt.cz a hoďte si odběr e-mailem. A nezmeškáte tak žádné nové video z mojí tvorby. Pokud uvažujete o nějaké finanční podpoře této tvorby, můžete tak učinit například pomocí QR kódů, nebo si najít jakoukoliv jinou možnost a všechny možnosti finanční podpory najdete dole v popisku pod každým videem. Všem, kteří například odebírají, sledují, sdílí nebo třeba podporují, děkuji.